Za poslední dobu se mimo několikrát potýkala s vandalismem. Pane starosto, v podzimních a zimních měsících jsme zaznamenali několikrát útoky vandalů na mimoňské památky. Co nám k tomu můžete říct bližšího? Ano, je to pravda. Začalo to někdy v září. Nevím proč, ale od září zde chodily party podnapilých mladíků. Nejdříve nám rozkopali ty labutě skleněné u dřevěnky, následně nějaké značky tam vyvrátili a koš popelnice otahovali do parku v noci. Všichni byli teda dopadeni díky kamerovým záznamům, protože to dělali pod kamerami. Dokonce jeden mladík, který rozkopal této labutě, se šel sám udat, že ztratil peněženku v těchto místech, takže když se policisti podívali na záznam, tak zjistili, že tam jsou rozkopané labutě a ještě cedule, že tento mladík to provádí. Takže to bylo jako veselé. Následně teda poslední hlavně v prosinci zde došlo k zničení košů v parku všech, proto tam žádný koše nejsou teďka, jsou objednané nové. Házeli do nich podle mě dělobuchy, všechny odstřelili. Poté pokračoval vandalismus zde v kostele, kdy převrátili tady zítku, vyházeli značky tady ze zítky dolů, následně ještě zničili serpentýny u školy a počmárali schodiště u družby. Všichni tyto pachatelé si myslím, že už jsou, buď jsou, byli chyceni a byli potrestáni, ty na začátku září, ty už někteří vrátili ty popelnice nazpátek, všichni byli odměněni pořádkou pokutou a následně tady ty poslední etapy jsou už ztotožněný, myslím, že policie už má ztotožněný a nyní probíhají výslechy, anebo já nevím totiž, kolik těm pachatelům je, nechci to zatím vědět, zjistíme to, až nám pošle policie obsílku, kdo to provedl a myslím si, že jsou všichni ztotožněni. Většina z nich byla ztotožněna teda díky kamerovému systému Mimoni a někteří byli ztotožněni potom na základě policejního šetření. Kdo to je? Jak je možné, že v Mimoni doteď byl docela klid a najednou se někdo rozhodne, že začne ničit takové množství věcí v takových hodnotách? Nevím, zatím nevím. Jsem z toho hodně překvapen, protože vždycky byl nějaký vandalismus, ukopli koš, takové věci, na to jsme jako zvyklí, děje se to ve všech městech, ale tady to začalo gradovat, bych řekl, poslední dobou a uvidíme, kdo to byl. Můj osobní názor, že to byly mladiství nějaký, který se potřebovali vyřádit zde, tak uvidíme, kdo to teda je. Jakou plánujete prevenci, aby se něco podobného nestalo? No, tak prevenci. U těch dospělých tam byla prevence dána už městskou policií, museli si ty popelnice se hodili do parku odnést nahoru, já tam znám jména, vím, o koho se jedná přesně. Rozšíříme kamerový systém nebo opravíme kamery, kde byly. Na serpentínách budou nyní nainstalované kamery, protože tam stejně dochází k napadání i mezi žáky, když se jde nahoru, kouří tam žáci, co víme, ze školy a podobně. Takže tam teďka nyní bude kamerový systém namontovaný, panoramatická kamera, takže toto bude taková prevence pro lidi, doufám, že je to odstraší. Jinak jako u vandalismu to je těžký, no tak když jdou chlapci z hospody pod napilém stavu a rozhodnou se, že něco rozkopou, tak s tím asi nic moc neuděláme preventivně. Myslím si, že na vandalismus je spíš lepší represe. Určitě z těch činů vyvodíte nějaké důsledky? Ano, tak ten poslední, tady to už není přestupku jednání, to jsou přečiny a přečiny v podstatě. Tady, co převrátili tuto zítku u kostela, tak to je kulturní památka ten kostel, takže si myslím, že to budou dělat restaurátoři. Na těch serpentínách je škoda přes 200 tisíc, tak až to budou platit, tak myslím, že humor přejde.